Já už to točí. A chytni si to. Prostě to nějak pevně drž. A mohu i ty. Vidíš to dobře? Drž to pevně. Je to strašně rozkvědá. Dáme si 4x4. A bude tam volno. Drž ten telefon. Ne, maminko. To utopíš. Říkám, že to utopíš. Drž ten telefon. Co to má? No, máš tam, proč jako? Nevím, mě to ukazoval ještě. Ne, on to chce projet dole zpátky, ne, tak mohlo jít. Pičo! Bože můj! Já nemůžu, vole. Ty koko!